Ahoj děcka, tady Michal, vítám vás u dalšího online komentovaného krmení. Tentokrát, jak sami můžete vidět, u sobu. A proč právě u sobu a jakou to má souvislost s naší sobotní akcí, vám řekne naše animátorka Kristýnka. No a samozřejmě, pokud byste měli nějaké otázky, tak klidně pište, rádi zodpovíme. Kristý, prosím, je to tvoje. Tak, dobrý den. Jakou to má spojitost s naší sobotní akcí? Tak tu, že na sobotu jsme si připravili velice speciální akci. Jedná se o speciální večerní komentovanou prohlídku zoo, která bude zakončena promítáním filmu. A ten film se právě soustředí na soby a severská zvířátka a jmenuje se Putování se sobíkem. Je to film, který zaujme menší i dospělé publikum, protože se jedná o velice zdařilé realistické záběry ze života sobů a všech dalších zástupců fauny z oblasti Laponska, což je vlastně oblast v Evropě, která se nachází v severní části, kde jsou právě doma sobíci a různá další zvířátka. Takže pokud by vás toto zaujalo, pořád ještě máme pár volných míst. Kapacita je omezená pouze na 50 účastníků, takže určitě se vyplatí zarezervovat si svoje místo včas. A teď se teda přeneseme zpátky do výběhu k našim sobíkům. A já jenom doplním, že kdybyste chtěli, tak do komentu vám dáme odkaz, kde si můžete koupit lístky přímo z pohodlí domova. Tak Kristý, prosím, promiň za přerušení. V pořádku, bezva. Tak, díváte se na naše stádo sobíků. Máme tady stádo, kterému dominuje samec Karel. Toho vidíte v pozadí. Poznáte ho podle toho, že má největší paroží ze všech s malým bílým flíčkem nahoře. Takže to je Karel. Všechno ostatní jsou samičky a mláďata. Samiček tu máme několik, kdyby vás zajímaly jména, oni na to teda většinou neslyší, ale pro zajímavost můžeme uvést, že tu máme Madlu, Grétu, Josefínu, Jarinku, Malou a Pepinku. Pepina je ze všech nejstarší, tu můžete vidět teďka tady po pravé straně úplně vepředu. Takže to jsou konkrétně naši sobíci. Jsou to tedy soby polární, jak jejich název napovídá a jak už jsme si trošku uvedli u toho filmu, tak jsou to zvířata, která pochází z krutějších oblastí severu, musí tam snášet nebo jsou adaptováni k tomu, aby snesli i poměrně náročné podmínky, protože v těch severských oblastech tak velkou část roku je sněhová pokrývka a jsou tam nepříznivé podmínky, ale soby se tomu dokonale přizpůsobili. Teď přes léto to není vidět, ale přes zimu mají velice hřejivou srst, která se skládá z vlnité podsady a z dutých pesíků, které kryjí tu podsadu. A u samců si aj můžete všimnout, že ta srst vytváří hřívu na krku ve spodní části. Takže to je další znak, podle kterého rozeznáte samce. Ta srst je pro ně velmi důležitá, aby je udržela v teple. Na léto jim samozřejmě vylíná a mají potom krátkou, hebkou srst, která jim zase pomáhá se ochlazovat. Co se týče té barvy, tak barva je velice variabilní, můžou být v podstatě od téměř černé až po téměř bílou, ale naši sobíci jsou víceméně tmavohnědě zbarvení se světlejšími částmi, většinou na břiše, na spodní části těla a ta hříva na krku bývá taky bílá. Zajímavá je i jejich stavba jejich nosu, protože mají prodloužený čumák, kde se nachází dostatečně velká plocha se sliznicí, která jim pomáhá šetřit s vodou a která v případě, že je hodně chladné počasí, tak otepluje vzduch, aby se vlastně nenadýchali ledového vzduchu přes zimu a tak jim pomáhá při vydechování, vstřebává zpětně určitou vlhkost, takže lépe potom dokáží pracovat se zásobami vody ve svém těle. Nejzajímavějším faktorem na jejich těle tak určitě je paroží. To paroží nemají bez přestávky, ale ono se jim periodicky obměňuje. Vlastně to paroží má, je to taková zajímavost, protože ho nemají jen samci, mají ho i samičky, což je velká vzácnost u jelenovitých, je to v podstatě jenom v případě tady toho druhu, u soba polárního. A je to tedy proto, že u samců to paroží má stejnou funkci jako u ostatních jelenovitých, a to zejména ustát v konkurenčním boji o samice, když se blíží období rozmnožování, které je na podzim. A u těch samiček ty parušky tak jim pomáhají při konkurenčním boji o potravu.
Samice si to paroži nechávají až do jara, kdy odstavují mláďata a ty parušky jim tedy pomáhají ubránit pro sebe a jejich mláďata dostatek potravy a rády to teda využívají. Můžete si všimnout, že naši soby momentálně to paroží mají takové zvláštní. Mají ho porostlé srstí, krátkou srstí, a je to proto, že ty parušky, když rostou, tak vyrůstají z lebky a zároveň, jak se zvětšuje ta kost, ta lebka, tak se zvětšuje i tak, nebo roste i ta kůže, co tu lebku kryje. Takže parušky, když jsou ve fázi růstu, tak jsou pokryté srstí, s kůží, s velmi hebkou srstí, správně se tomu říká líčí, anglicky je to velvet, což znamená samet, a opravdu na omak je to velice hebké a příjemné a je to aj teplé, protože je to velice bohatě prokrveno a slouží to tedy k tomu, že ta kůže tam rozvádí krev, která pomáhá vyživovat tu rostoucí tkáň. V momentě, kdy už paroží je plně vzrostlé, už dokončilo ten růst, tak v ten moment ta kůže začne odumírat, uschne, začne to zvíře svědit, a ono je potom puzeno k tomu, že si to paroží začne takzvaně vytloukat. To znamená, že si ho odírá o všechno, co má v dosahu, většinou to jsou různé stromy a podobné objekty. Může to působit poměrně hororově, protože jim pak visí cáry té staré kůže z těch parohů, ale je to přirozená věc a je potřeba je nechat, ať si to takhle sami otlučou. A potom, když dokončí to otloukání, tak potom už je vzrostlé paroží a už je takové to hladké, jak znáte. No, když se řekne paroží, tak většina z vás si teda představí to holé, tvrdé paroží, které teda mají v té konečné fázi. No a potom už se zase ten cyklus uzavírá, samci si ubrání samice, paroží schodí, samice odstaví mláďata na jaře, a i když teda mládě nemají, tak na tom jaře ty parušky schodí. Chvilku mají rovnou hlavu a za chvilku už zase mají dvě bouličky a parušky začínají růst znovu. Teď můžete pěkně vidět na samečkovi, že to je taky typické pro soby, tak to paroží může v některých částech tvořit takové lopatkovité výrůstky. Takže to je ta část, kterou má těsně nad nosem. Nemusíte se bát, že by ho to tlačilo, má tam malinkou mezírku mezi parohem a čumákem, takže žádným způsobem ho to neomezuje. Ale pravdou je, že to paroží je extrémně těžké a je pro toho samce náročné s tím parožím fungovat. V zoologii se tomu říká takzvaná teorie handicapu, kdy ten samec si nechá narůst takovouhle velkou, těžkou věc, která mu znesnadňuje úprk před predátory a celkově mu znesnadňuje život, jenom proto, že potom má větší šanci získat si nějakou tu samičku, uhájit si nějaký ten harém s holkama, takže je teda ochoten tady tu investici podstoupit. A to je teda podobné pro další zástupce jelenovitých. Kdyby vás zajímalo, co soby žerou, tak v přírodě se ta skladba samozřejmě trošičku liší. Dávají přednost rostlinám, jsou to samozřejmě bíložravci, dávají přednost rostlinám, které mají lepší energetickou hodnotu, které jsou šťavnatější, takže na jaře spásají různé traviny, můžou okusovat různé listy. V zimě, když je nouze, tak většinou přikračují k tomu, že si vyhrabávají lišejníky a podobné další rostliny. Tady u nás v lidské péči, tak ta jejich krmná dávka je takovou hodně specifickou směsí. Sestává z nastrouhané mrkve, mají tam i speciální sobí granule. Co je důležité, tak tam mají i lišejník, který potřebují pro svůj život. Já vám ho tady můžu ukázat. Ukážu postupně na obě části. Takhle nějak vypadá ten lišejník, co dostávají naši sobíci. Tak ještě tady ukážeme. Takže takhle vypadá lišejník. A kromě toho lišejníku tak ještě dostávají směs bylinek. Pro ty soby je velice důležité, aby tu krmnou dávku měli vyváženou a měli tam všechny látky, které potřebují pro svůj zdravý život. A souvisí s tím potom to, že jsou zdraví, dobře se jim daří, dožívají se i vyššího věku a souvisí s tím i kvalita odchovu. Když se jim daří sestavit tu krmnou dávku dobře, tak potom se daří odchovávat mláďátka. Našemu stádu se tady v tomhle taky dobře daří, takže mláďátka míváme pravidelně. Ještě jsem nezmínila, že naši soby jsou... jak to říct? Dobře, o tomhle mluvit nechci, pardon, zabrousila jsem do špatného odvětví. No,
můžeme si říct další zajímavost. Nevím, jestli to bude úplně slyšet na videu, ale pokud přijdete naše sobíky navštívit, ať už při té sobotní komentované prohlídce večerní, nebo i během nějakého jiného dne v zoo, tak určitě uslyšíte, když prochází kolem hrazení, specifický křupavý zvuk, který je typický pro jejich kopítka, a způsobuje to šlacha, která při pohybu toho soba tak sama se hýbe a vydává tady ten praskavý zvuk. Říká se, že je to proto, když stádo těch sobů zasáhne například sněhová bouře a není vidět na krok, tak pomocí tady toho křupání by ztracený sob mohl znovu, nebo udržuje kontakt sluchový se svým stádem. Když mu nestačí ten vizuální podnět, protože není vidět, tak teda se může orientovat i sluchem. Možná uvidíte dobře na videu, že jejich kopítka mají dvě hlavní části. Jsou to totiž sudokopítníci a celkově ty jejich kopítka tak jsou poměrně široká. Mají ještě vzadu takové dvě podpůrné části. To kopítko se může celé roztáhnout a slouží v období zimy podobně jako lidem sněžnice, takže tomu sobovi pomáhají, že se toliko neboří do sněhu, a přes léto zase můžou pomáhat k tomu, že ten sob má stabilnější pohyb po mokrém nebo vlhkém povrchu. Takže takhle jim ty kopítka napomáhají během pohybu. Co se týče rozmnožování, tak to asi byste všichni odhadli, že většinou se jim rodí jenom jedno mláďátko, dvojčata jsou velice vzácná, a to už jsme zmiňovali při povídání o tom paroží, že funguje to tak, že jeden samec si uhájí menší harem, většinou je to 5 až 15 samiček, s kterými se potom může pářit, když se mu podaří vyhrát ten souboj, a potom spolu nějak nezůstávají, samička odchovává mláďátko sama. Když se malý sobík narodí, tak během jedné hodiny už stojí na nohách a dokáže následovat stádo, dokáže přeplavat i nějaký menší vodní tok, takže je to velice odolné zvířátko. Kdyby vás zajímalo, co může soby ve volné přírodě ohrozit, tak je toho teoreticky dost. Můžou to být vlci, můžou to být medvědi. V některých částech severních států USA by to mohla být i puma. Samozřejmě nejvíce jim škodí činnost člověka, protože jak se činnost lidské populace rozšiřuje, potřebujeme pořád víc a víc území, tak rostou i naše stavby, silnice a podobně, takže to může buď to sobě přímo vytlačit z jejich přirozeného prostředí, nebo jim může i narušit migrační trasu. A samozřejmě jsou to zvířata ze severu, takže se na nich neblaze podepisuje i globální oteplování, které buď to způsobí to, že například upraví četnost strážek, takže když naprší, potom to zamrzne, tak oni potom přijdou o velkou část potravních zdrojů, nebo naopak, když se prodlužuje to období tepla, tak s tím zase souvisí četnost výskytu různých parazitů, kteří teda v sobě můžou nepříjemně ovlivnit. Takže tohle všechno souvisí s lidskou činností. Soby jsou i patří některá jejich část, tak patří i mezi domácí zvířata. V některých kulturách je domestikovali a často dochází i ke střetu v místech, kde se soby běžně chovají jako domácí zvíře. Tak pastevci právě tady těch domácích sobů můžou vyhánět z pastvin a přímo pronásledovat divoce žijící soby, protože samozřejmě se ty potravní zdroje snaží ubránit pro svoje zvířata. Jo, potravní zdroje a zdroje pitné vody. Takže i takhle to může fungovat, a nebezpečím samozřejmě může být pro tu divoce žijící populaci křížení tady s těmi domácími soby, protože potom dochází k míšení vlastně té čisté linie toho jejich původu. Takže to jsou všechno. Jo, to jsou všechno negativní aspekty. Ale nemusíme se momentálně přímo obávat, sob nepatří současně mezi zvířata ohrožená vyhynutím, tak doufáme, že to tak i zůstane. A
že se sobíkům bude dařit dobře, nejenom teda v lidské péči, ale hlavně v přírodě. Tak, to bylo to nejdůležitější o sobech. Má někdo nějakou otázku? Ano, máme, Kristý. Kolika let se můžou sobíci dožít a kolik let je těm našim sobíkům? Tak, kolika se můžou dožít? Ve volné přírodě, když mají opravdu velké štěstí, tak 15 let. V lidské péči to může být až 20, protože tady mají trošičku... lépe o ně pečujeme, takže se dožívají vyššího věku. A co se týče let našich zvířat, tak Karlovi je 6 let, Madle je 1 rok, Grétě je taky rok, Josefína má 3 měsíce, Jarinka má 8 let, Malá má 7 let a Pepinka má 15 let. Pepina je naše nejstarší samička, tu teďka můžete vidět po pravé straně. No, perfektní. Tím jsme odpověděli na otázku, jak se vlastně naši sobíci jmenují, která tam padla na začátku. Tak, já se ještě mrknu, co tady máme. Jestli je může ve volné přírodě ohrozit i rosomák? Může. Může, ano, takže tak. Teď tady někdo píše, teď mi bude vrtat hlavou, co to mělo být. Naráží zřejmě na tu část, Kristý, od které si nakonec upustila. Jo, to jsem chtěla kulantně, ale nepodařilo se mi opustit téma domácích sobů, protože jsem nevěděla, jak mám navázat na to, co jsem řekla a na to, co chci říct. Takže to byla moje věc, že jsem nedokázala retoricky překlenout jedno téma k druhému. Takže to nebylo nic choulostivého. Ne, jednalo se o rozdělení na divoce žijící a na domestikované soby. Perfektní. Jak dlouho bývá samice březí? Samička bývá březí, to vím naprosto přesně, protože jsem si to napsala. 210 až 240 dnů. My teda jenom ještě jednou připomínáme, že teď v sobotu, to znamená 15. srpna, v 6:30 večer začne speciální komentovaná prohlídka zoo, po které bude následovat přímo tady v zoo promítání filmu Putování se sobíkem, takže pokud se chcete přidat, budeme určitě rádi, v komentářích potom najdete link, kde se můžete objednat a rovnou si koupit vstupenky. Jak dlouhé jsou jejich parohy? No, tak délku paroží jsem si teda bohužel nezjistila. Takže na délku nevím a chci se vyhnout jakékoliv heuristice, takže ani nebudu odhadovat. Samce Karla jste tam viděli, takže tam to v poměru k tělu můžete poměrně snadno odhadnout. U těch samic jsou samozřejmě menší. Kristý, a jak je to prosím tě s tím vánočním spřežením tradičním? Ano, oblíbená otázka, na kterou jsem taky zapomněla. Je to s ním tak, to je taková nesrovnalost. A samozřejmě všichni ví tady v těch... v té naší anglosaské kultuře, že santovi sáňky táhnou soby. A tradičně se uvádí, že to jsou samci, je to samec Rudolf a jeho kamarádi, ale když vezmeme dohromady ten fakt, co jsem říkala o tom paroží, že samci ho na podzim schazují a na obrázcích tradičně se vyobrazuje santovo spřežení se soby, co mají parohy, tak ve skutečnosti se tedy nejedná logicky o samce, ale o samice. Takže je to Rudolfína a její kamarádky. Přesně tak, abyste viděli, kdo dětem ve Spojených státech vozí dárky, tak to není Rudolf a Rudolfína. Pokud máte nějaké otázky, tak samozřejmě klidně můžete ještě klást. My chvilku počkáme a případně rádi zodpovíme. Ještě můžeme uvést, že kdyby vás nezaujal film Putování se sobíkem, tak můžete využít tady tu příležitost té večerní prohlídky, protože nás čekají ještě další dva filmy. Tím druhým, co nás čeká příští sobotu, tak ten film se jmenuje Ukryt v zoo a pojednává o polské zoo ve Varšavě během období první světové války, což bylo pro většinu zoologických zahrad tady v tom válečné oblasti krizové období, takže můžete se přijít podívat na tento film. Je to spojené s komentovanou večerní prohlídkou Noémova archa, kdy se vlastně zaměříme na ohrožené druhy a jakým způsobem přežívají sami nebo jakým pomáhá přežít člověk. A posledním filmem to bude poslední pátek v srpnu. Tak je film Hřbitov zvířátek. Je to od známého hororového autora Stephena Kinga, tak je to filmové stvárnění a bude to doplněno večerní prohlídkou, která se jmenuje Naši drazí zesnulí a bude to zaměřeno na vyhynulé nebo téměř vyhynulé druhý zvířat. Takže to si taky nenechte ujít.
super. Erik se tady ptá, kolika roku se dožívají, to jsme říkali, tak Kristý, prosím, jenom zopakuj. Ve volné přírodě maximálně 15 let, když mají štěstí, v lidské péči až 20. Máme teď nějakou březí samici? Máme březí samici? Ne. Ne, nemáme. Ještě není dříve. Kolik takový sob váží, Kristý? Mm-hmm. Záleží, jestli se jedná o samce nebo o samici, protože samec určitých poddruhů může mít až 300 kilo, když to samička je menší, ta má asi 80. Perfektní. Kolik je ve stádě jedinců průměrně ve volné přírodě? To je velice těžká otázka, protože často tvoří jednopohlavná stáda, kde je kolem 20 jedinců, ale během migrace na jaře a na podzim, tak to můžou být stáda o několika tisících jedincích až do velikosti 500 000 kusů. Takže obrovská stáda, ale ta samozřejmě slouží jenom k té migraci, potom se zase rozpadají na menší skupinky. To je v podstatě takové Brno v pohybu. Tak jo, my vám moc krát děkujeme, budeme se těšit zase příště, mějte se krásně a budeme se těšit případně v sobotu 15. srpna tady u nás na prohlídce a v kině. Mějte se krásně, ahoj.